Tak čau lidi, tady je Michal, vítám vás u prvního dílu nového pořadu. Ten pořad je, že jsem se rozhodl, že budu natáčet tady z toho saveu od Minecraft Ostravsky. To je jejich první jakoby série, jak byly tady v podzemí, je to ta série s tím hradem a rozhodl jsem se, že to v té budu pokračovat. Jsem tady teda na svým serveru, kde jsme byli minule se Zekirem, ne? Servusem a prostě jsem tady, kde jsme byli se Zekirem, je to ten server a kde jsme tenkrát natáčeli ten save a rozhodl jsem se, že to bude samostatný server, tady takhle si budu tady takhle samostatně hrát, budu si v tom tady pokračovat a budu to tady nějak rozjíždět dál, co oni už třeba nestihli, nebo nějaký resty tady, co jsou. Čili já si pustím stopky a můžeme jít asi na to, nemám to jo sice na okecovat. Jak dneska máme 8. ledna, 15:08 odpoledne, takže já pouštím stopky, dobrý. Jaj! To je, jak se sem dostal? Kde se tady vzal? Kurňa, to je teda zase začátek. Kde se tady vzal, kurňa? Psi, počkejte, mám tam kosti. Takže tady teda nějaký kosti jsou, teďka. Mohli by tady být kosti, nebo tady možná nebudou. Víte co, já to udělám jednoduše. Prozatím. Momentík. Když by to mělo fungovat. Výborně. Ale klid. Dřevo, drť z kostí. Ale já nechci drť z kostí, já chci přímo kosti. Já chci, aby ty psi byly mý. Tady, tady jsou šutry, tady jsou taky šutry. Tady je nic, nic. Kosti, je kosti, už jsem je tady viděl. Hop. Ještě něco, někde nějaký kosti. Tady nemůžu sloučit dohromady, a co to nepadá. Kosti, tohle si vezmu, to přemístím. Já teď asi lak na serveru. Jo, dobrý, se to spravilo. Jo. Tak pojďte hoši. Jeden. Druhej. Počkej ještě chvilku. Jo, to že to uklidím. Se železem tady možná mou chvilku problémy. No, no jo, to je docela dost. No nic, tak tebe ještě chvilku nechám. Takže... Torčka nesvítí. Pole. Ne, zase to, to jsme vlastně udělali. Když jsme tady natáčeli ten díl s těma savevama, já mám trošku občas lagy. Nevím, čím to je. Co bych mohl dělat? Počkejte. Myslím, že potřebuji mrknout, co tady vlastně všechno je. No jako ne, to tady všechno je, co tady není dodělaný. Lak? Lak na serveru a tady to. Tohle je lak na serveru. Nic jinýho. Jak to je se serverem? On nestíhá. No. Nic. Tak to vezmeme tady tudy. Obklikou hod. Aspoň se třeba mrknu i po té vesnici. Jo. Tady nějak nadizajnovat tu cestu. A s tím si někdy můžu vyhrát, tady to vlastně někdy tu dělám milán, tady je tady vesnice. No, tady jsou nějaký políčka, tady jsou díry. Jo. A žádný vesničan. A až na jedné dveře jsou všechny vymácený. To je dobrý. Máme tady jejich pas. Máme. Přejiště co udělat tady teďka. Samozřejmě prioritní potom budou zbývající dvě věže udělat. A i na té jedné střecha. Myslím si tam ještě ani není udělaná střecha na ty jedny. Nebo tam je střecha. Co nejsem jistý. Je tady na té střecha udělaná nebo ne? No. Na to se musím mrknout, když je. Na věž. Ale když se mrknu sem. Já lak, dobrý. Jo, tady jsou ty jejich stromy, jasně, tady jsou zvířata. Tenhle stromu zkácím a uvidím, jestli z toho vypadnou nějaký semínka teďka.
bude jako o něj, prostě semínka chci. Šup, předbírej to. Mám to. A chci semínka, aspoň 4. Na nový strom. Který potom ještě rozmyslím, kde bude. Jo, takže je tam takový divnej. Třeba si opracuju. Teoreticky bych mohl to dělat i tamhle tu střechu, tady kolik. To je 3 do špičky a tady to je jenom 2. Tam má jenom 2. Čili já si skočím pro nějaký bloky. Je to docela nahoru dostat a jdem tam udělat tu střechu. Tady na ty věži. Zároveň jsem to teďka hezky zkombinoval s tím dřevem. A teď si otevřel, tak já nevím, co to je. Tam se mi nechce načíst čank. Bajíčka tam jsou, ale to je to moc nereší. Počkejte, já jsem chtěl. Tak. Škry. Tam takhle na cestu. Tak co, zavřeš se? Zavřu se. Zkontroluji semínka, jestli už nějaký nespadly. A mrknu se. Uděláme tak tu střechu. Hele. Jedno. Stále jedno. A i tak já to posečil se poručím. No to mám nechat spadat, kurňa, co je lepší. A tam je další. Vidím tě. Druhý. Pojď ještě 2. Nebo pak budu muset zajet třeba do džungla asi. To tak vypadá. Já jsem to chtěl, já už vím. Tady musím opravit někdy tu díru. Tak to dílo musím opravit. Ty, ale si na to stále nechci tím dělat sledovat, ty. Tak to jsem třeba si dělal 4-5 videí denně, jako. To nebylo nic malýho. Počkejte, tu se jde na to. Ne, to se měl sejít opatrou, z toho jsem pamatuju. Ale já to jímám, jsem se tam měl dostat, ne? Uděláme vám přístup na střechu? Udělal. Čili to je. Teďka to je 2 a ještě potřebuju. Aha, tak on to je dokonce 4, ne 3. Já je to zase noc, víc jsem spal, než jsem začal natáčet. Tak já podložit blok. Nebudu to vyplňovat. Není potřeba. Jej! Jasně, majka můžu jít tam zase. Dovnitř. Mám to, že jsem skočil dobře zapout, jako. Ne, já potřebuji na druhou stranu. Hop. Já kam můžu zase. Já tohle bude ještě sranda. Čili to znamená, že ta střecha není skoro vůbec vydělaná. Tam na to. Čili tady, tudy teďka musím, to si pamatuju. A pak bude ještě sranda spočívat ty věžičky, aby to sedělo jako tady ty. No, ale to předbíhám ty věžičky, jo, počítám tak za 3, za 4 díly, že budu dělat. Kropu zase nahoru. Jasně, ono to tady ještě není udělaný. Čekat. Jak to tady bude? Tady to musím odkopat, tady to dřevo jedno. A tady to bude nahrazený tímto. Akorát, že mi to dřevo asi nevíde. Něco, když strom spadne tady na tu střechu. Tak, no to mi 100% nevíde. No to mi nevyšlo ani na dodělání tady toho jednoho, takže to je fakt skvělý. Musím asi do džungle, co že se nechci tkat tady ty stromy a to jsou přece jenom ještě památeční stromy po nich. A mi se to nechce kácet. Není tak střecha, ale zůstane teďka chvilku nedodělaná. Já bych si chtěl dílu nebo v příštím díle zajdeme do džungle, nebo zajdu do džungle teďka. A nebo na bude noc, nebo to je jedno, teď je peaceful teďka. Já jsem nastavil peaceful, já nejsem o nič, já tady nebudu hrát na hard, tady mě to creepři rozbombardovali ty kové. Nejsem viděl. Kvůli se jde dolů. Tady? Počkat. Moje země vytah rozbitej. Kde jsou vozejky? Ty vždycky byly vozejky. Kde jsou? Tady je ten quick drop. Teď je lak, tady. Kde jsou ty mozaiky? A skočím se ještě tam mrknout z apice. Tady to vyrostlo? Nevyrostlo. Za chvilku. Ty se mi dá, že nějaká desátka. Měl dát ještě jednu torčku.
Tam se možná spawnul ten zombík předtím. Dneska na začátku. Tady jsou vajíčka, jo. Tak musím to ještě na video, co je tahle ta místnost, co to mělo tenkrát být. Co tam pamatuju. Tady nejsou torčky. Měli to to musím ještě hodně dodělat. Teďka hlavně pojedu, se vyspím a pojedu do džungle pro dřevo, abych dodělal tu střechu. Ať to mám, když už to mám rozpracovaný. Tak ať to mám celkový, už to udělaný. Jinak videa budou dlouhý podle času, takže se mi zdá, že budou třeba hodinový nebo půlhodinový. To uvidím ještě. To bude asi fakt podle času vejce. Co jsem to chtěl, jo. Jsou tu nějaký mobíky? Nebo už to jsou ukradli? Někdo. No, jsou tu nějaký vozíky? Nejsou. Ani jeden vozík. A to všechno. Myš tak to ukradli ti psi. Takže vyrobím pár vozíků do zásoby. A tak musím takhle celý, vyrobím jich pár do zásoby. Kolik? 4. Čtyři vozíky, klidím železo. Srovna. Zlata moc nemám. Ježiš, kam jdu? No nejsem já, Magor. Tak. Tu je Honzík, teda vozík, ne Honzík. Honza tady byl před dvěma lety. Tady hráli. Ne, já jsem kurej, jdete to. Jsem kurej. Když je tam přesně zvuky, jde Minecraft. Já se dostanu. Tady chybí koleje. Je mi ten vozík, tady musím ještě dodělat koleje. Co musím zapamatovat. A když to nezapamatuju, podívám se na video. No tady chybí koleje, no. Tam asi bouchnu nějaký creeper, to tak vypadá. Tak ty jsou nejbližší červený. Tady. A kde je vozík? Jo. A jdem. A už jsem normálně. Když ten vozík je normálně. Je, ale je teďka lak. Já jako lak videa. Lak seru. Lak seru se mi lak. Sepice! Paní. Teď je tam pořádný lak seru. Lidi musí tady ty laky opět v tom vozíku. A bohužel se nedá nic dělat. Asi tak něco taky nelíbí, ale bohužel se taky nic neudělám. Server prostě asi nestíhá, já se teďka mrknu. No, nestíhá. A dost nestíhá. Já se napiju. A zajdem teda pro čukle kácet nějaký to dřevo. Teď jsem taky potřebu dát svůj dřevo. Tak zase serveru, ale hra mě teďka 11. Teďka zrovna jede na 30 fps, takže to lokuje server. Jo, tady. A možná bych se do toho kopce ještě dodělat červený kolejky. Kolejky. Jo, tak a budem tady. Teďka bude zatáčka, ne? Jasně, a tam bude džungle, se za chvilku vygeneruje. Tady ten jejich samý krcálek. Ne, kam jedeš, blbečku? Ne, fuj! Tam byla blbě přirozená výhybka. Fuj. Popáš se roze. Už nikam nepoješ. Já jsem zase sebou ty semínka, co? No to je jedno, aspoň vidím, kolik jich budu mít. Tak jo. Jsme tu. Krcálku. Proč co to tu je? Proč je tak, že jsem bombardovaný? Vozíku klidím.
Kráva. Sekirka mě ještě vydrží. Ryby pak můžu opět zkusit nějaký nachytat ryby. Tady si to moc dobře pamatuju. Takhle ten sloup. Moc dobře si ten sloup pamatuju a to tady to je dobře vykácený už. Co to? A tamhle. To vede do toho podzemí, tam se tak někdy zajdu podívat. Nebyl taky byla sranda. Ale tady by to je kus stromu, takže ten půjde jako první. Tohle ten... Jo, tady je z toho dřeva. Čili to půjde jako první, tady ta část. A už to všechno opadá, ne? Určitě jo. Věřím tomu. Tady si bouchnu nějaký creeper, tady je mostek nějaký. Bouchu je dlouho. Ale dřevíčka tady takhle pěkně. Berem tady ty, protože ty jsou tady takhle pěkně na ráně. Tady už je zima. A já chci ty jungle strom. No tady je strom bez kmenu, co s tím? A je to strom bez kmenu, tam musím se někdy vyhrát. Tady to je jungle? Jo, je to jungle, tady to. A říkám, lidi musí teďka ty jak jo mluvit, ono to je asi tím, že to teďka není vygenerovaný, tak to si teďka ještě dogenerovává pořádně. A je pravda, že tam tady taky na verzi 1.7.5 a oni to hráli někde na 1.2, myslím. Takže ono je, to taky má asi na to nějaký vliv. Nejsem si sice jistý jak moc, ale asi jo. Nechci jungly. Smrky nechci. Smrky mám ve svý nekoneční sérii. Která samozřejmě bude pokračovat, neberte to jako, že jsem ji ukončil, to rozhodně někdy, já to nebudu chtít nikdy ukončit. Ale když tak, by se musel stát nevím co. Tak a tady to. Pojď nahoru. Pojď, ty to zvládneš. Hej, on je úplně blbý ten panďulák, on nebyl za tu jednu kostku, to snad není možný. Je úplně hlupý. Nahoru, já chci hlavně ty semínka. Samozřejmě dřevo taky, ale semínka chci. Jo. Asi jo, k serveru. To jsem byla podaný, aby se rozhodl. Ej, co to bylo? Tak tohle byl to dobrý lak. Ne, pomoc, já jsem to nějaký přišpendlený. Dobrý. To bylo teďka vzal pořádný, jak mě to vrátilo ty boky. Ale vypadlo mi semínko díky tomu. Pojď a semínka dropuj. Pojď, dropuj semínka. Chci semínka. Budou moje. Všechny budou moje. Pojď. Tak. Teď musím odkopat, aby tady zůstal, že tady je ten kmen, to jsem si četl. Počkejte, tohle jsou asi dva stromy propojený dohromady. Trochu vypadá. Pojď, semínka. Čtyři už mám, výborně, pět. Šest. A... Vypadá mi sekirka, čili já se jdu dolů do krcáku pro novou. Tam se zároveň můžu mrknout, jestli z tohohle ještě něco spadlo, z téhle části. Hop. Žbunk. Ale dvě, výborně. Sedm, osm, čili už mám na dva stromy. A v podstatě bych mohl jet. Už. A ještě si skočím pro tu sekirku. Jednu. Jednu sekirku se... Co to je? Počkat. Tohle jsem tady já nedělal. Neměl jsem kdy. Protože... Au. Co to tady je? Protože jestli si někdo pamatujete, když jsme se s Zekinem tady natáčeli ten save, tak je pravda, byli jsme tady u džungle, ale tohle jsme nedělali, všechno co jsme tady udělali, tak je na video. A tohle tady už asi bylo, myslím, i dokonce jsem na to koukal už. A můžete mi někdo říct, že tady ty velký smrky se generují až od 1.7, tak mi můžete říct, jak se to mohlo vygenerovat tady, když oni to ukončí někde na 1.2, ten svět.
kurá, může to tady někdo říct, jak je tady to možný? Ne, bo zapadá slunce. A se vezmu tu sekirku. Jednu. Pamatuju, jak tady Milan udělal 1000 sekirek. A mozík. Co ještě tady? Juj, tady to je hodně. Redstone si můžu vzít, ten se bude hodit. Co ještě sem? Sem z toho. Civýho, co je tady? Dřevo. Aha, tak jsem se podíval to dřevo tady odsaď. Tady. Ale mám 19 dřeva, čo, já si to rovnou ještě opracuju. A jaká váha, mám jet a jet za tmy, nebo počkat, nemůže, ale když umřu, tak si objevím tady. Takže kašu na to a jedem. Ne, jak se mám odsud dostat? Au, ještě mě to hitlo. Stůj. S kirkou to dalím zničí než kompáč. Teď jsem zjistil. A dokonce to ty sakirce ani nic neubralo. A takže mám tam večer. Musím přivadit výhyb. A už se blíží noc. Živička, to je tady. Musím přivadit výhybku. Zároveň já sem pojedu příště, jak mě to navede snad sem. No. No. Má nic dej. Nebuguj se. Naš roguje server. Buguje se něj mankart. Takhle prostě. A zároveň ještě. To bude to prostě, já jsem. Já jsem pomalu nižší než ta mankart, jo. Schválně ukážu přes FTTku. Jo, prostě pojďte. Já jedu po zemi, ne? Já nejdu v mankartu, já jedu po zemi. Proč máchám těma rukama? Tak nebuduj. Tak to ještě daleko. Dává. To bude ten tunel. Něco bych ještě řekl. Máme nahráno 21 minut. Skoro 22. 21 a 3 strutě. Pojď jo. Teď mám k serveru, dobrý, už jsem to musí dokonat. To zase budou někde chybět i koleje, myslím, ale už jsem normálně, už jsem sedm normálně. Chtěl to je v pětku puštěno, abyste něco viděli. Už sedm, a tady chybějí ty koleje. Čeho, tady zatím takhle udělá tady to přemostění, takhle. Už zatím. A co jsem to tady udělal? Tady co to je? Tady bouchnu kýpu a ještě budu ta bříza, která tady zůstala část břízy. Tady taky něco bouchlo, taky to ještě není pokácený ani. Nějaký provizorní most, to nějak jsem udělal, ale tamhle kousek předtím. A nic, už jsme tady, jsme doma, máme je koukám prase. A jak se sem dostal to prase? A to mě nezajímá, jak se sem dostal, mě zajímá, jak skončí. No já se sem nedostanu. Je to zavřený? Je to zavřený, ale konce tam je i kráva, čili vám to názorně ukážu, jak tady ta věc. Kdo, on to přelí, to snad není možné. To je prevít. Prase! Já jsem ho zabil. Tak je maso, já to spadlo dolů. No je tak aspoň ta kráva, jo? Tak jo. Čili tady pustí pásku, a se to otevře, hezký to spálí. Si pustí taky dělat nekonečný sérii, něco takového. Teďka jdete tady má dolů. Tady je pohled na lávu. A tu jdete dolů, dolů, dolů. Tady je čistkání. Něco je. A tady máte z té krávy. Maso si nechám, kůžu uklidím. Tohle, opracuju tyhle ty břízy.
můžou se hodit, nevím sice ještě na co, ale můžou. Tady ten vstup, tady takhle tím obloukem, tady nový dřív byl vstup, tady takhle dolů, vím, že pak jim někdo napsal, že ta láva musí být níž, tady to museli prokopat. A pak už tady ty schody nevycházely, čili Milan, myslím, že Milan tady to vykopal takhle obloukem. Ale to se mi líbí, tady je pěkný, to je jako tady ten přístřešek. Já jsem to dřevo tam vlastně spotřeboval. Tak si uvědomil, že jsem to tady mohl udělat. Kde jsou kostky? Škoda, proč jsou všichni zvířata v tom? To tady hlupo je. Proč jsou všichni zvířata v tom? Já tady musím zrušit to koupaliště, blbý. A Minecraft mám, čili já se projedu tady. Tady dodělat střechu musím, věžičky musím udělat, ještě nějaký resty tady jsou, teď je lak. A teď mám lak ve hře, dobrý. Ještě nějaký resty tady jsou, tak si myslím jistý. Věžičky, střechu tady na nástupišti, ježišmar, kam to se jedu. Tam musím udělat ty přepínací koleje. A tady je čistka, co v ní je. Rozbí se ne. Ježišmarja. Ne, mě ujel vozík. Co je tady? Vozík. Může se hodit. Nic, kašmal to jdu pěšky. Helmu bych sem si mohl dodělat. Kolik tam je ty kůže? Já bych sem si ještě udělal helmu. A jich měl kompletní brnění. To stačí. A se musím udělat ještě stonebricky. Ještě zvládnu teďka, teď se hlavně skočím vyspat, dělám si tu helmu, klidím větu, co jsem našel v truhle u džungle. Já to je hezký ten hra, ten se, to se fakt líbí. Vedle, nervujeme se, mám tuhle tu sérii nejradši. Tady to nekonečno, na ní kukám pořád. Mám vygenerovanýho něco. Já uklidím ten stone. Ne, počká, redstone je vlastně. Tu? Netherbrick. Proč jsou netherbricky u redstone? Ale co jsem to chtěl, je dřevo. Dřevo. Jedno. Craftím tu helmu. Borně, ještě mi něco zbylo. Teďka byl to a pořádej, jak viděli jste to. Kůže. Dáváme tu někde kůži? Kůže. Tak čau za tím snem. Tak. Co to jsme měli? Klučíme se. Víme. Dobrý. To je jedno psa, musím ještě nějaký skeletony. Udělám ještě tak za kamenou. Máme nahráno. Teďka. Skočím sem. Jo, co potřebuju, jo, tu věžičku jsem chtěl konečně dodělat tu střechu tam. Bohužel, tohle je kuka mimo provoz, čili musím to obejít po schodě. Nevím, tak budu muset taky někdy spravit. Otevřít. Ty to fungovalo. Ach jo. Až na to jdu tady přes koleje prostě. No, na to nervy, já na to nemám nervy. Tady to musím ještě udělat prosečaně, tady tu kolejku. Přepínací. Tak, já jsme tu. Hop. On mě, co to je tady? A něco je asi odbouchnutýho. Výborně. Vyběhneme nahoru. A je tu dýma vlastně. A uděláme konečně tu střechu. Který jsem tamhle. Jo, do džungla zabral tím skoro celý díl. Já jsem pod tím, nejsem pod tím, teď jsem pod tím. Výborně. Někdy spotřebuji tady těch 12. Mně se dneska nedaří.
Teď máme střechu, tohle tady, počkám, tady to je čtvrtá. Čili tady to teďka vypoň, čekejte. Jak se ho počítá? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, čili tady to teďka vyplníme tady tím. Ať to je stejný. Ať máme jen radost. Když pochybuji, že se tady na to někdo koukal, to je jedno. Jestli tak to je škoda, že už nenatáčejí tolik, co natáčejí dřív. Prostě dvakrát týdně video. A je to škoda. Bylo to pěkný. Tak jo, nahráno 30 minut. Koukám, že nemám načtený zvířata. Tam teďka půjdu. Nevím, ale potřebuji se nějak dostat domů. To asi musím skočit. Au. Nejsem zvyklý kurně na kožený brnění. Na takový tepláky. Jsem zvyklý, že konečný série tam je na diamantový s featherfalling. Ale je prostě tady na to. To musím dodělat hlínu, já to musím ještě udělat. Jdu zasadit ty stromy. Zasadím je... Jednu věc mi jistě, zasadím je někde ke zvířatům a kam. Teďka nevím. Teoreticky by mohl být i jeden tady. Takto. Tak to by mohlo překážet, čili to dám pryč. Čili to by mohl být jeden tady. Tam dáme ten druhý. Sem někam. Ten jeden, ten vím určitě, že bude tady ten. To jako ten tam zůstane. A kam dám ten druhý, přemýšlím. Třeba někam sem, že bych ho pácnul. Třeba. Tak a můžou růst. Já už myslel, že vyrostl, to je tady ten. To by bylo dobrý, kdyby takhle rychle vyrost. Jo. Skácím tady strom a udělám tam tu stříčku, dokončím. No spíš do opravem. Skácím strom, nějaký malý, třeba tady ten. Třeba ty půjdeš dolů. Potom se sbírám semínka. Vysázím to. A už je tady prostě takhle hospodařit. Tady to spíš bude taková stavěcí série. Survival. Nebudu dostavovat věže. Možná časem odstřižovat zase zvířata, jo. To jsem chtěl opracovat, ho. 20. Vždycky prostě. No, tam se nedostanu, tam jsou najít ještě ke všemu schody, ne? Ze strany, jo. Tam jsou schody, čili potřebuji krafťák. A potřebuji udělat dvakrát schody. Ale bylo mi to udělat 4 schody. No, tady uděláme ty schody teda. Hop. Vždycky můžu ještě dělat takhle schody. To ne, se mi tam nelíbí. Co mi tam nelíbí, to zruším. To se mi tady nelíbí. A můžu udělat schody taky a můžu to udělat jednu. Jakoby v jednom řádu. Jeden schod sem. A to prostě vypadalo takhle. A druhý schod může být tady. Skočíme do zemního biomu pro smrky. A ještě tam uděláme po stranách ty dřeva. Ať to je stejný. Jo, ono to je takhle blízko, ta zima. Kolo na to jsem nevěděl. Já jsem myslel, že je dál. Ale to se mi tady nelíbí, to půjde pryč. Můžu jít, kde to tady je. Počkejte, moje ta zima fakt takhle blízko? Jako vím, že tady byla trošku dál, ale že tady je tak blízko. Kácím třeba tady ten strom. Vlastně potřeba 4 jenom, nebo stačí. Pěkná hudba nám začala hrát. DJ se rozehrál, výborně, máme to. Lákal hry, 6. Potřeba jsem 4, mám 6. Konečně tam nejel tudy. Já jsem fakt nevěděl, že tady z té strany je ta zima takhle blízko. Já jsem myslel, že je dál. To je nějak pro mě jako tady za barák, a že to je kousič. To je trošku dál, že to je takhle blízko. Stejně jako tady z té strany. Jsem tady nevěděl, že ta zima zase je až takhle sem. Tady trošku pryč. A páčem to bylo komunice. Taky vím hnedka, kam přijde ta jedna torčka.
Je dobrý, není na páčka. Milan myslel dopředu 2 roky. A v podstatě 3. Už je rok 2015. Počkej, neřekl jsem náhodou, když jsem říkal datum, neřekl jsem náhodou rok 2014, řekl jsem rok 2015. Kdyby ne, tak máme teda... Ne, nevrátil jsem se o rok v čase, je 8. ledna 2015, 3/4. Nevrátil jsem se v čase, nebojte. To jenom kdyby jsem náhodou řekl, že je rok 2014, kdyby jsem řekl 8. ledna 2014. Oblouvám, a ne 2014, je 2015. Jo, čili zase ještě tak omlouvám, jestli jsem to takhle popletl. Stává se mi to i ve škole, když píšu datum, že furt píšu. Třeba 6.1.14 místo 15. A tady na to očka přijde přesně sem. A nic zajímavého bych to měl. Čili to ještě teďka uděláme ve zbytku dílu a máme nahráno 35 minut, čili to je své poslední, co uděláme. Potřebuju pěkný šutry. Nic. Můj 2.56, to bude stačit. Udělali tady takovou zásobu šutrů, že to tady mě vystačí ještě hodně dlouho. Ještě někde chybí, už to mám v ruce. Jo, ty torčky tady chybí. Nechybí torč. Jak chybí? Ještě jednu torč bych potřeboval, ale nechce se mi vyrábět 4. Tady se měl svítit ještě na stranách. Pobočka, to jsou torčky takto. A dáme prostě něco plátnutýho to ne. No, budu si tady něco s tím vyhrát, bude to tady ještě velká sranda. Ještě někde tady něco chybělo, tady myslím, někde něco chybělo, ne? Nechybělo tady někde něco? Jo, sloupy. Tady sloupy se mi tady takhle nelíbí, toho šutru. Jejich možná Milan s tím měl takhle plány, ale já ne. Je to tady od kopu. A dáme se normálně pěkný šutry. Jo, já nemám dřevo. Nebo mám tady to dřevo ještě? Jo, jsem vlastně kácel ten strom jeden. Mám dřevo. Ne, co tam dávám, pane bože. Tady má být dřevo. Dřevo. Krásný šutry, přijdou sem. Na ty dvě torčky tady, no na to stejné místo. Hop. A tady to bylo, hop, výborně. Ty sloupy mě tady taky iritovaly, těch kamenných sloupů z toho hnusného šutru. Tady si musím ještě dát pěkný šutr. No, bude to taková pipačka teďka. Políčko. Tak, tady to nechám, dá se spát, mi dá se spát. Já jsem byl tady na 20. Tenkrát. Pamatuju. Já jsem byl ten 21. Já jsem se jim právě přihlásil k odběru toho 27. Jsem jim právě já dal tenkrát ten odběr. Pamatuju moc dobře. Co to tady za šutry? No to je jedno. Tady to je dírko, to jsem tady vždycky líbil v tom sklep. Já nevím sklep. A to je nějaká tajná chodba. Oh, times. Co to zase je? Proč jsou tady ty liány? To zruším, to se mi tady nelíbí, ty liány v tom. To půjde pryč. Může se opět se něco někde dropla. Pedry spát. A to až asi pro dnešek ukončím, moc má 30 minut nahráno. Tak jo, takže... Kdo vidí, já to teda pro dnešek ukončím, dneska to byl takový spíš seznamovací díl, aby jsem se tady malinko taky rozkoukal, vzpomněl se vážně, co tady všechno dopodrobna je. A v příštím díl se asi vrhneme na nějaký pořádný dodělávky, pravděpodobně zkusím postavit už tu střechu toho na tom nástupišti Ukrav, tady hnedka, co je u tady palírny, takže pravděpodobně na to se vrhneme v příštím díle, na to ještě tady to obyčejní dřevo pravděpodobně z toho udělám.
A já to tam pro dnešek ukončím, děkuju vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo a zase někdy, ahoj.